go v téhle hře. Oh shit, máme tady spousta nějakých homelessáků. V ASD, jasně, 15 občanů je bezdomová. Okej. Co fajn. Ty lidé konečně nalezli osadu a mohou budovat své domovy v této nové zemi. Tenhle tutoriál ti ukazuje základní operace, okej. Jasně, blablabla. Aha, musíme vyložit. Jo, okej. Vole, tak escape. Escape přeskočit nemůžu, ale tohle si všechny věci můžu? Okej. Okay. Oh, mají takovýhle gifový tutoriál, zajímavé. Mimochodem dneska pekelně bolí záda, takže nevím, jak dlouho to vydržím. Málem jsem to odpískal. Tak uvidíme. Co bych pro své věrné diváky neudělal. Oh, je to příjemné. Tak, ok. Informace o surovinách. Na levém vlastně click on the resources and to expand the detail list of resources. Ahoj Monty, vítej. Ok, takže já si můžu vybrat, to jsou kategorie a tohle co jsou věci, které jsou v té kategorii. Já si můžu vždycky vybrat jednu věc z té kategorie, aby se tady zobrazovala, nebo přepínat mezi takhle celkem. Okay. Dobrá, select and tick, to left and, ok, cool. Pojďme začít, v levém panelu, ten nám říká, že máme nezaměstnaný. To tady taky rovnou mohli udělat ten obrázek stejný jako je tady, že máme 15 do homeless a ne 21. Click on the sidebar to view the digital information citizen. Ok, tohle sidebar, jo, tahle ikonka, dobrá. Continue, scroll the mouse, zoom in. Wait, what? Ok, let's try. Oh, možná ten tutoriál mě to nechal odkliknout, aniž bych to udělal, protože jsem to ještě udělal předtím, než ten tutoriál vůbec začal. Okay. Koukám, že vpravo nahoře jsou nějaké roční období. Zdá se. Tak, ještě postavit domovy pro lidi. Na klávesi si zmáčí jedničku, aby si postavil dům. Au, já musím přepínat na anglickou klávesnici, to je paráda. Zkus postavit, a tohle nemá už žádnou klávesovou zkratku? Co ne? Nyní se pokus postavit dva domy, můžeš smáčnout tlačítko R, krotování těchto domů, okej. Okay. Dobrá, někam kam to chcete postavit? Třeba sem vykácíme, tady se bude těžit, to vypadá jako uhlí možná, nebo něco. Dáme sem. Necháme tam cestičku mezi tím. Tak, prostě si měl otevírat tohle sto. Tak nějaký Sims. To má nějaký batoh, boty, oblečení, nástroje. Tady jak jsou na tom, jako ta hudba je furt hlasitá. Co tady je zdraví? Život. Okay. Život a zdraví. What?
Agáve, no nekecej. Wow. Hlad, spokojenost, síla, žízeň, teplo, stres, kapacita, rychlo. Možná bylo dobrý. Uvidíme. To bylo v nějakých kategoriích asi. No, to je jedno. Tím kolečkem myši bych se spíš chtěl posouvat, než otáčet tu mapu. Jasně, to máme, dobrý. Stavení domů může vést k nedostatku dřeva. Musíme poslat naše dělníka. Ahoj, myšáčku. Dřevče, tak se to na vás jdu podívat. Jo, hele, pojď se podívat. Je nás tady kopa. Koukáme tady na video. Zmaši nulu. A to je příkaz. Já nechci mačkat nulu, já chci vidět, co je co. Pak zmačnu nulu a nevím, kde to je, že jo? Harvest trees zde. A mám přetáhnout prostě a jednoduše. OK. Tak třeba tady. A pravým tlačítkem to zrušíme, ten příkaz. A zavřeme tohle, co to i vypadá. No? OK. Nyní můžeme použít tlačítka v horním levém rohu, abychom zpomalili nebo zrychlili čas F1, F2. Našlete F2 třikrát, abyste zrychlili na 10násobnou rychlost. To já nemám, to se mi líbí. Takhle rychlý. Škoda, že nejde zazoomovat trošku blíž. Abych měl, abych viděl, jako, jak jsou hezký lidičky. Dvou lidem je zima. No ono vypadá jako, že je zima asi, nebo tohle to možná je zima, nebo... Bych to byl asi jako zimu, ale... Vizuálně je to předběžný přístup, tak možná zimu ještě nemají asi udělanou. Tak... Click on the building to view the building details, please. Stiskněte, no, zmáčkněte na budovu, abyste viděli její detaily. Prosím, klikněte na trh. To je tohle z toho asi? To je kabin. Kabin, tohle je trh. Trh má nějaký. OK, takže jako ano. Okay, trh má nějaký rozsah a je schopen ten trh ukáže zásobovat určitý množství okolí, ale když budu chtít tady postavit, tak musím dělat další trh. OK. Klasika. Můžeme vypnout tu budovu. A protože to je vypnutý, tak přestane pracovat a zaměstnanci opustí. Okay. Jestliže jsou tam dočasní zaměstnanci, když... Ne, pokud máme dočasné zaměstnance, když otevíráme zavřenou budovu, nebo nové budovy jsou dokončeny, automaticky vlezou na ty pozice. OK. Když jsou vaše materiály obohaceny, rozumné umístění skladu může zlepšit efektivitu produkce. Klikněte na sklad, tohle asi. V horním pravém rohu. Classification button. Jasně, já můžu si vybrat, který z těch surovin budou uskladněný v tom skladišti. Okay.
Takže postavíme nějaký most tady. Já to nemůžu stavět. Oh, tady můžete stavět jenom ve čtyřech směrech, jo. Oh. Yikes. To je takový omezující docela. I když vlastně z těch obrázků to je tak nějak asi zjevný, tam ty... tam ty osady, co měli ve screenech, byly dost jenom takový jako stejný gridový. Se divím, že ještě nepostavili ty baráky. A to mám furt teda na pomalejší rychlost, takže možná proto. Vážně to je tlačítko I pro městský detaily. Super, můžete se posouvat, ale... Všichni si můžete posouvat, to je fajn. Jo, se vším, s tím asi můžete posouvat. Zde vidíme zaměstnání, nebo to jako, kde jsou lidi přiřazený, budovy, inventáře, populace, strukturu populace, demografickou strukturu, vlastněná zvířata a odemknutá semena a plánky. OK, cool, to všechno tady. Salát a hroznový víno. OK, tady máme nějaký data, tady máme přelet skladu. Můžeme rozšiřovat? Nemůžeme. Vždycky je taková trošička chybí k dokonalosti. Možnost roztáhnout si to okno. No to je jedno. Structure view, jasně. Hele, doby máme už postavený. OK. The timeline, the upright, jasně, tahle ta časová osa nám ukazuje nadcházející události v dalších 20 měsících. Zde vidíme události, jako jsou obchodní lodě, nebo imigrace, nebo nějaké katastrofy. To je 20 měsíců? 5, 10... Jo, vypadá, že jo. 15. OK. Dobrá. Jasně, postavit naši šestku. Postavit radnici. Town hall. To je tady. RK můžeme otáčet. Třeba radnici, tady bude ideální místo na radnici. Co ti to připomíná? Každou hru, jako tohle. je to stejný asi jako spousta jiných podobných budovatelských her o přežití lidíček. Když stavím víc budov zároveň, jakož to asi bych mohl postavit třeba domy ještě nějaký. Se mi to ten tutoriál neříká, ale já jsem aktivní, takže postavíme. Tak si můžete kliknout na tu budovu, jednu, kterou chcete, a posunout to ve frontě, v podstatě tomu dát prioritu. Okay. Ale na radnici potřebujeme ještě kámen a železo. To máme, OK, dobrá. OK, takže tomu dáme prioritu. A to je vyloženě jenom jako priorita, jakože první. Není tam žádný jako seznam. To už by pak mohli dovést dokonalosti, že bych třeba rozestavil 10 budov a vyjel by mi to seznam těch 10 budov a já si to mohl tam naházet. Jakože
radnice první, tenhle barák jako druhý, třetí tady nějaký skladiště, čtvrtý tady trh, pátý zase tenhle barák a tak dále. A jaký by byl špatný? Tohle, co máš radnici, zmáčkni tlačítko B, aby si přesunul svůj pohled na radnici. Radnice může přijímat imigranty, kteří se stanou tvými občany. K tomu, když populace dosáhne určitého čísla, talentovaní manažeři se objeví. Okay. Tak to dáme na tu desítku a uvidíme. To je rychlý. Tohle jsou ti noví setleři. Jo, setlers 27. Klučina se růsa jako, jo, dobrý, pohodě asi. Dá se to ještě zrychlit? To je maximum. OK. Jo, tohle značí jako stavění. OK, suroviny tam už jsou nanosený, tak... tam už to jenom stavějí. OK. Tohle se má co za problém. Nemáme kámen. Jo, protože veškerý kámen jsme to. Tak přeskočíme trošku hru. A na tutoriál a vezmeme si kámen. Ta radnice ti připomíná Německo. A tak ty budovy mají stejnou architekturu, že tenhle ten typ. Já nevím, jak se to jmenuje, ono se to nějak říká, tenhle, jak jsou tam ty trámy takhle a to bílý, jo, to je takový to Německo, Rakousko, Švýcarsko, ty budov. U nás se to tolik nevidí, nebo se téměř vůbec. Dostal se sem přes PUBG videa z YouTube. To ještě někdo jako sleduje ty PUBG videa, lidi, je to... To je 4 roky starý, ne? Boha jo. Ty vole, no tak vítej, no. Ty krásu. Bývávaly streamy. Dal si... Počkej, cože? Jako je fakt, že já jsem měl jako úplně první PUBG video, český, úplně první český PUBG video. Myslím, že bylo první. Dokonce jsem kvůli tomu měl, myslím, že dovolenou a... Že já jsem hrál už tu uzavřenou betu, nebo takhle, první... A jo, myslím, že jo. Že byla otevřená beta, uzavřená beta byla jenom na pozvánky. To je pravda, možná měl někdo z uzavřených bety nějaký videa, to je fakt. Ale při otevřený, PUBG, a to jak, nechápu, proč YouTube nabízí... Proklikal, no, to asi nic lepšího s tím nejde udělat s tím videem. Než to proklikat. Já nechápu, proč YouTube nabízí tak starý PUBG videa, když PUBG teďka úplně něco jiného, to jo. Gameplay.cz. Dobrý večer. Čau Honzo, vítej. A to jsi musel proklikat, jo. Já se tady nikde nevidím teda. Dobrý, no. Tak to je zajímavý. OK, cool. No tak víte, no. No a tak PUBG už nehraju, už jako... když jsem hrál naposledy PUBG. Naposledy loni v údoru, ale to bylo myslím, že tak na chviličku.
To nestojí za nic, ale já si myslím, no. Tak jo. Pařil jsi někdy O-game? Jo, jo, to víš, že jo. A o tom jsme se tady, myslím, že už kolikrát bavili s lidma. To jsem hrával hodně O-game, když to bylo... Webgame, O-game, Red Dragon, Melior Anis, všechny tyhle ty věci. Ty doby jsou hrázděný, ale to radnici jsem myslel v souvislosti s přijímání Unikrad. Jo takhle, s přijímání Unikrad. Okay. Jsi viděl PUBG deal se Senjinem? Jo, myslíš to čekání v trávě? Já jsem byl hrozný posera v PUBG. Víš se, voda to je něco jiného, když tehdy to bylo, jak to bylo nový, ne? Tak člověk jako úplně nevěděl. Ale teďka to je vlastně 10 kilů, 12 kilů, lidi tam jedou šílený bomby. Dřív já jsem byl rád, tyhle, že jsem se dostal do top 10 a to ještě, když jsem se prokempil do 110. Do top 10. Jestli máš nějaké otázky během hraní, vlastně očko, okej. Okay. Oh, help. Bless, help. Okej, okay, tady mám všechno popsaný, je. Pumpkin seeds. Všichni, to jsme objevili. Inventář. Neobjevili, okej. Okay. Myslím, že jsme to objevili. Vlastně, now that you understood some basic operation of the game, that was trouble take you to experience how to solve basic survival problems. Okay. Na mě vyskočil nějaký maty nebo co. Nevím. Ale myslím, že když zadám PUBG.cz, tak taky ne. Ale dřív se vyskakoval jako první, jo. Babiš, ničeho se nebojím ani pirátů. Ne přímo, no. Ne, tak to bych se právě divil, kdyby to YouTube furt doporučoval, takhle starý už. I když tady jsou dvouletý videa furt, ale to je jedno. To jsou přece jenom, jsou to videa, to moje bylo, to první bylo video, to další byly záznamy streamu jenom. Já no. To byly streamy. 100 lidí na streamu. 150 lidí na streamu. Jak na to vzpomínáš? To je jako dobrý, já jsem to hrál... Já jsem to hrál dlouho, jo. A možná bych to hrál i díl, jenže... jsem se přestěhoval, jsem se stěhoval. A... doufal jsem, jakože plynule navážu po nastěhování do nového bytu, jenže internet trval... Vůbec, když mi tam zavedli internet, tak trvalo měsíc. A to byl internet, na kterém se nedalo streamovat, takže super. A vlastně jsem se přestěhoval v říjnu, v září. V říjnu, v listopadu jsem měl pořádnej internet, nebo jsem měl internet jako internet a v dubnu jsem měl internet na streamování. Takže to bylo paráda, takže tím skončila má streamerská streamování na YouTube, protože předtím jsem streamoval na YouTube. Víkendy. Vždycky sobota, neděle, odpoledne. OK, Advanced Tutorial. Kolik to mělo upload, že se nedalo streamovat? Asi 2 upload, 3 upload, 4, nic takového. Nedalo se streamovat v kvalitě, ve které jsem chtěl. Možná by se dalo streamovat v nějakým 480. 2,5, no vlastně ani ne 2,5. Já mám jeden stream to. Já jsem streamoval, já jsem to zkoušel pak jako v hodně nízké kvalitě. V prosinci. Myslím, že by měl být někde... Myslím, že by tady měl být uložený... Nebo na YouTube? Nevím, XCOM to bylo. Tam bylo asi 5 lidí, tyjo, na tom streamu. Darlo tam byl. A... jo, sekalo se to. Sekalo se to. Takže, víš, já jsem takovej jako toho zastání, že radši žádný stream, než jako hnusný stream. Technicky.
Jaká je hranice sabu, aby to člověk robil full time? Jenom sabu? Tak 500. Stabilně. Ještě to nebude lítat sem tam, sem tam. A jak to musíš připočítat ještě donaty a většinou člověk by měl dělat ještě nějaký YouTube k tomu, takže nějaký drobný z YouTube a v takovém momentě už by člověk měl být aspoň nějaký základní merch, takže tak. V tomto tutoriálu vás provedeme, jak udržet své občany naživu. Jasně, bababa. Občané bez domů obnovují svou fyzickou sílu pomalu a pracují neefektivně. Prosím, postavte dům pro své bezdomovce. Okay, boom, boom. A to postavíme třeba tady takhle. Já nevím, jestli tam, když to postavím, oni to staví těsně vedle sebe, jestli když to postavím vedle sebe, jestli tam je jakoby cesta, nebo jestli můžou procházet mezi barákama. Že v některých hrách mi přijde, že jo, a v některých tam člověk vyloženě musí udělat nějakou cestu, ne, nechat tam mezeru, aby to šlo. Jeden dům mám postavit, jenom, okej. Okay. Nechybí ti, že se tu nebojuje? A tak, jsou hry, kde se bojují, a jsou hry, kde ne, no, tady ten smysl není v boji, tady ten smysl je v tak nějak jakoby v udržení, v rozšiřování se, no. Jako mě tyhle hry baví do určitého momentu, pak mě přestanou bavit, protože je to furt dokola to stejný. Akorát je to větší, že jo. Takže jakmile se člověk rozroste do nějakých rozměrů, tak vlastně jediný, co pak jako děláš, je jenom, že to děláš znova a znova a znova a je to furt dokola. A je to takový jako o ničem už. To už mě pak nebaví. Jako jsou lidi, kteří to baví jako vytvořit největší tady celou mapu zastavět, jo, a tohle udělat. OK, to je dobrý. Ale mě to pak nebaví, protože dělám dokola tu stejnou věc a už taky o ničem jako. Lidé zemřou žízní bez vody. Zajistí dodávky vody, otevři suroviny a postav velkou studnu. To je velká studna? Jo, tady velká studna, okay. A velkou studnu postavíme třeba tady takhle, tady bude jaký náměstíčko. Okay. Studny jsou velmi důležité pro boj s ohněm, v případě požáru zajistíte správné rozložení studní. Okay. Škoda, že nejde zazoomovat ještě něco víc blíž. Vypadá, že tam chodíme? No, tam je nechaná cesta tady. Jo, nechali dva. Velká jako skříň, jako studna, jako dům, a jo, je to velká studna, no. Třeba jim hodně vody. No, tady mají překlep, tady má být is, ne in. Opravář je zodpovědný za rutinní údržbu staveb. Budovy jsou jednoduše jako poškozovány bez opraváře. Prosím, otevřete služby, abyste postavili opraváře, obchod opraváře. OK. Services. Takže předpokládám, možná ty budovy se poškozují časem sami? Kam to dáme?
tak jako by to bylo asi fajn. Zkusíme vedle studny dát opraváře. Já vím. A zkusíme zadat to, ať my... A máme dřeva věcí dost, to je asi zbytečný surovin. Raw materials, okay. Jo, a vy to můžete i takhle přetáhnout, zvyšovat prioritu. To je dobrý. Tady třeba vykácíme tenhle kousíček. Budou lidi nudit. Jako Surviving Mars. Ty vole, ty to hnedka. Hned to pokáceli. Stavaři jsou zodpovědní za stavbu. Dává smysl. Stavba se zdrží, nebo zasekne bez stavařů. Klikni na stavařskou chatu v konstrukční menu. Stavařská chata je... Tohle stavařská chata? Jo, tohle stavařská chata, ok. Jo, a přidejte tam. Jo, ok. Tady můžeme přidávat lidi a zavírat, otevírat pozice pracovní. Tohle je jako foundation. Takže tyhle okýnka nemůžeme posouvat, ale třeba tohle z toho, jo. Tak je to udělaný tak jako dobře na půl. Přežití je potřeba jídlo. Sběrné stanice začnou automaticky sbírat divoké rostliny v dosahu. Divoká zelenina může být použitá jako jídlo a semena mohou být, během toho mohou být, nebo během toho sběrného procesu mohou být získána i semena. Otevřete prosím, jasně, okej. Okay. Tak, tohle to je lovci sběrači. Co to je tady ta značka? To by tady jako nevysvětlili vůbec tohle to. To je tohle značka. Už nějaký semena, nebo? Tohle je jasný, okej, okay, to jsou ryby, tak to jsou nějaký důležitý jako body. Tak tady postavíme takhle ty sběrače a uvidíme třeba, jak to zachytí. Bude lepší jako postavit takhle, nebo třeba takhle. Ale nevím, uvadí. Ta hra mi neříká, kde to mám stavět. Ještě by bylo dobrý, kdyby ta hra vám říkala, kde to máte stavět. On se nepokácejí tím stromy? Možná. Abyste jako věděli, kde je to tak jako ideální, že jo? Tyhle věci postavit. Co je tohle? Je populace zřejmě nějaká. 23 dospělých, 0 studentů a 7 dětí. No jo, tak uvidíme. Dál šup, šup, šup. Někdy v listopadu, nebo kdy to je, má být Tavern Tycoon, nebo jak se to jmenuje. Máte mít vlastní středověkou, myslím, že středověká, hospodu. Taková manažerská hra, kde budete spravovat, obsluhovat hospodu. To bylo vůbec zajímavý. Lovec bude lovit kamkoliv může jít. Lov může získat, vám může získat maso pro jídlo. A má možnost získat nějaký jako mláďata v podstatě. Okay. Tak jo, a teď zase jako mám to postavit tady? Nebo... Jo,
ale jako kde to mám postavit, kde to je jako ideální to stavit. Protože to vykácí strašně moc stromů kolem. Kamkoliv může jít. Tady jako nevím, jestli mám stavit blízko. Jo, třeba blízko, mám to stavit blízko skladu nebo blízko. Nevím, postavíme to tady, uvidíme. Blízko trhu nebo. To vám neřeknu. A škoda. Je to len z toho. Development. Můžete skonzumovat body rozvoje, abyste aktivovali nové technologie. Školy produkují rozvojové zkušenosti. Zdraví nám nějak, průměrné zdraví nám nějak klesá. To bude muset asi brzo nějak. Tam to budu muset říct co a jak. Na cestě je obchodní loď, ok, loď s obchodníkem. Tak čekáme na tohle, jasně, co to je, tak. Otevřete jídlo, abyste postavili pole. Jakmile bude postavené pole, můžete vybrat suroviny. Ok, takže co tady máme? Standard field, field... Počkej, this is function is the field, but the size is fixed. Ok, takže to je nějaká pevná pozice, to je... Jo, tady si můžete nakreslit, jaký pole chcete, ale tady už máte před nastavený pole. To by se mi líbilo v Rimworldu možná trochu. Tady je sad. A teď zajímavé, že máte jako jenom pole satné. Tady je místo na chov dobytka a tady je, co to je, fish dock, ok, rybáři. Takže farmu. A ta hra chce, abych postavil jako farmu tady? Tak fakt, když tam jsou budovy. Nejenom, že ta nová, co jsem tam postavil, ale ta budova, která tam už byla postavená. No dobrá, no, tak to tady postavíme, no. OK. Počkej, jde to postavit vůbec tam, nebo? Tak to zkusíme postavit jinak. Uvidíme. Tak a máme si vybrat, jo, evidentně je to jedno. Tak zrovna pole vám ukážou, kde máte stavět. A ještě to ukážou blbě, že už tam je, už je to zastavěný. A ne, nejenom ode mě, ale už od té hry samotný. Tak vtipný. Tak a já si mám zvolit... Počkej. Já jsem si měl zvolit tu surovinu, to jsou nějaký upgradey. Oh wow, to už začíná být komplikovaný, ok. Tady si máme dát farmář, tady jsou farmáři. A můžeme otevřít další pozice na ty, na tom, ok. Dobrá. Kde vidím, jako kolik mám nezaměstnaných nebo něco? Tohle jsou dočasní dělníci nebo zaměstnanci. Co stříbrňáky nějaký, to je teplota, to jsou... To je datum. Pokud bude nedostatek paliva, občané s největší pravděpodobností umrznou. Dřevo je důležitý materiál pro palivo. A ta pila může produkovat. Ok, pila může produkovat dřevo. Forest will plant saplings. Foresters. Please open resources to build logging camp.
OK. Ha, tady budou kácet dříví. To můžu udělat tady třeba. Tady to třeba nebudem stavět. Je super, jakože půlku toho lesa vykácí. Prve než sam. Jaký hry máš v plánu hrát v blízké budoucnosti, vůbec netuším. Většinou co aktuálně vyjde. Většinou co, tohle vyšlo dneska, takže... Byl jaký důvod. Teď jsem hrál Age of Darkness, což je docela jako zajímavý, akorát to teďka už hrajou zase všichni, jo, takže... To je takový jako super, díky. Už to zase tam, už to tam hrál Sterák, už to tam hrál ten jeho brácha, už to hrajou tady další tři streameři český, tak taky jako to je... A nevím, nevím, ani nevím, co teďka nějak vychází, většinou na poslední chvíli si něco objeví. Hraju New World, ten jsem chtěl i streamovat, ale to byla katastrofa, takže to nestreamuju už. Takže pravděpodobně budu taky možná v brzký době hrát Stellaris. S nějakýma módama. Zase buď to zkusíme tu hvězdnou bránu, anebo něco úplně jiného. Nebo ten ty realistický módy si dáme nějak včas dohromady, nebo spíš počkáme, prvě dáme třeba hvězdnou bránu a pak dáme nějaký pak dáme nějaký ty realističtější módy nebo něco takového. Máš rád velký streamery a moc ne. Já jo, ale já nekoukám na český streamery. Nemám žádného streamera českého ve follow listu velkýho. Jediný streamer, který mám ve follow, je Mr. Repulsive Trachta. Myslím, že tam mám Sterákova bráchu z nějakého důvodu. Jako tam ještě mám? Asi. Ale jinak český streamery nesleduju, protože jsem na Twitchi už od doby, kdy se to ještě jmenovalo Justin TV a žádný český streameři tady nebyli, nebo nevím o tom, a začal jsem sledovat jenom anglicky mluvící streamery a prostě nevím. Mi na to líp kouká. Český největší Agraus, asi jo. Tak, palivo udržuje domovy v teple, zmrzlí už, zmrzlí občané potřebují včas ohřátí, aby přežili. Kde se tohle z toho? Chopping house produces timber, dried animal. To dáme sem. Ten má i 10 000 euro měsíčně. Jo, to je možný, no. To myslím, že má víc, ale... Jsou všichni z šoku, když vyšel ten článek s tím, kolik kdo vydělává. My se nabourali do Twitche, ale tyhle údaje jsou známý už dávno. A věř tomu, že vydělává jednou tolik. Jestliže tam bylo nějaký co, že vydělává, že přepočtu to bylo 690 tisíc korun měsíčně, tak to dáš děleno 25 nebo 26 za euro, budeme ještě dřít, to je 26,5 tisíce euro a to je jenom od Twitche, takže téměř jednou tolik ještě vydělává z dalších věcí. Protože z toho, co bylo jakože zveřejněný, tak nejsou tam donaty, nejsou tam sponsoringy, není tam merch a další spousta věcí, takže ten vydělává tak 50 tisíc euro měsíčně. OK, tohle stavíme, dobrá. Ty tam všichni umrznou.
tady je ikonka, tady mě akorát trošku vadí, že nemáte, nevíte, co je co, že jo? Jakože, to je skvělý, že je tady nějaká hromádka a co. Může být cokoliv od, jako krtčí nory, po hromadku kokainu v bolivijský kokainovém doupěti. A co já vím, co to je? By bylo dobrý, kdybych tam, když najdu myší, tak aby se tam zobrazilo jako... Co to je? Tohle taky jako... Co to je? Jako pravděpodobně asi jsme mimo... Mimo sezónu, nebo... Farmáři sejí v březnu a sklízejí v září. Okay. A co je teďka? Říkaj jen. Oni to počítají opravdu na 12 měsíců, ok. Já jsem myslel, jestli to není jako RimWorld třeba, že by to bylo 3, co mají, 3 měsíce, nebo co, 15 dní nároční, na čtvrtletí, ne, mají. Tak tady to opravdu 12 měsíců, ok. A proč tady rovnou nenapíšou říjen, jako, proč tady píšou 10. měsíc? Jeden človíček mrzne. No to je ten dřevorubec, no tak jako, co s tím mám dělat? Si ho vybrala, a to je ještě, on je ona. Glendon se jmenuje, ne, to je on, aha, to je on, ale ten portrét je ona. On nechci soudit, ale, ok, jak nic. Stále nemáme dostavený, dostavte to už. 36, co to je? To je stres, ok. Stres občanů. Tak. Dostupnost nástrojů má velký dopad na pracovní efektivitu. Pokročilé nástroje mohou být používány delší dobu. Prosím, otevřete zpracování. Okay, jasně, to všechno. Tak, a co mám dělat, co to je? Kovář. Kovářová kobyla. To může postavit tady třeba, u toho trhu, proč ne? Škoda, že vám to... To by šlo urychlit tohle, to je taky moc zdlouhavý ten tutoriál, fakt jako zbytečně. To by bylo dobrý, kdyby to na vás vyjelo víc těch oken naraz. Jo, jakože byste si museli, ok. Jo, tenhle text prostě, krátký, tři řádky, super. Jo, postavte kováře, boom, další text. Dřevo, boom, zpracování dřeva, boom. OK, ty dostanete úkol. Postav kováře, postav dřevorubce, postav pilu a stavíte všechny tři věci naraz. Takže vždycky postavíme jednu věc a čekáme, ty vole, než to postaví. Tam by aspoň stavili víc věcí naraz. Je to takový mix nějakýho Banished a Foundation a všech těch lenských her, vlastně to je furt to stejný. V bledě modrým, jenom občas nějaká nová funkce, občas nějaký vylepšení, občas něco, co v jiný hře nebylo, občas to, co jinde zase bylo. Oblečení udržuje lidi, kteří jsou venku v teple na po delší dobu. Občané, kteří mají oblečení ve studeném počasí, mohou pracovat déle. OK, takže mám postavit krejčí. Stojíme třeba tady, co já vím. A zase to zrychlíme. A zase čekáme. Tak to je zábavné. A je to tutoriál, no, tak což. Ale teda nevím, jak tady dlouho vydržím s těho zádama. Joj. Tady asi moc dlouho nevydržím dneska. No, tak tohle je zajímavý. Ještě mi poslali jednu
Dneska mi poslali, ale dneska mi poslali tu Tavern Master se to jmenuje. Je to stavění té hospody, nebo ten... Ta jako to UI vypadá příšerně, no. To bude docela asi šajze hra, ale... A uvidíme, vyzkoušíme, ale to vychází až 16. listopadu. Já nevím, já se musím podívat, jestli na to je nějaký embargo. Abychom to když tak zahráli dřív, pač tyhle hry jsou. Tyhle hry nejsou zase tak úžasný. Tak, jestliže spokojenost občanů a zdraví je příliš, nebo zdraví a spokojenost občanů je příliš nízké, mohou snadno způsobit mnoho smrtí, mnoho úmrtí. Kostel může zajistit, že spokojenost občanů v oblasti není nízká. Možná daleko nebude klesat asi. A občané nebudou páchat zločiny. Takže postavíme kostel. Zatím je to takový ten naprosto stejný systém jako v mnoha jiných hrách. Není asi moc co tady řešit. A někdy by měly být teďka ty War Mongrels, to by bylo být zajímavý. Pravděpodobně budeme dál hrát asi Age of Darkness. Teď by to konečně mohlo sledovat víc lidí, když se začal hrát Sterak. Nebo možná právě naopak, zase to bude sledovat čím dál tím méně lidí, protože už to všichni viděli u Steraka. Což máme? Březen. Ok, to by měli... Ano, přesně. Vtipně, jak vidíte ty jejich waypointy, jak jdou. Cool. A ještě se to nedostavilo. Jesus, co to je? Vykřičník. Nemáme kámen. Jo, ta hra už asi počítá v podstatě s tím, že už si umím natěžit kámen, takže mě ani jako neupozorňuje na to, že bych si ho měl natěžit. Dobrá, no tak si ještě pro jistotu tady dáme nějaký dřevo, si tady dáme. Tak. Čau Magnusy, vítej. Tady jsem hrál ten Potion Craft taky, tak to mě úplně jako nenadchlo. Takže to asi jako ona to je dobře zpracovaná hra na to, co to je, ale to, co to je jako nic moc. Nebo aspoň pro mě, no. Je to taková docela jako oddychovka, ale na streamování, tyjo, nechápu, jak to mohli někdo streamovat, i když jako fakt streameři můžou, ty velcí streameři můžou streamovat, jak se škrábou na zadku a stejně budou mít tisíci diváků, takže jsem koukal dokonce u toho, Lucky, vítej, díky za follow, u Dance Gaming se to jmenuje, ne, Dance Game, okay, větší anglický, americký streamer, tak ten na to měl dokonce nadprůměr diváků, co obvykle, tyjo, takový zrovna hry. To bylo vtipný. Tak pak je, nic moc. Záda bolej. Přijde, to nebyl kámen, co to je? Je to kámen? Není to kámen, to není kámen, to je něco jiného, jo. Tam vytěžuje něco jiného. Kámen je tohle. By bylo dobrý, kdyby... No, a to je přesně to. Co mi tady zatím jako vadí, že... Že nic... Jako... Na, jo, tady cancel akorát, ok, super. A tady mají tooltipy, ale že bych rád jako viděl třeba tady tooltip. Jo, když najedu, nebo tady na těch ikonkách bych viděl tooltip. Jo, tady.
Jeden občan se zranil, potřebuje kliniku. No to je skvělý, ale já jsem pozadu, protože nemám kámen. Stavíme. Už není zima, už nepotřebujeme. 27 stupňů hnedka. Jasně, zima, sněží, boom a druhý měsíc je 27. Okay. Tak, kostel je postaven, jasně, continue. To jsme tam dodělali, dobrý. Víno, počkej, já potřebuji postavit ale tu nemocnici. Jo. To je klinik. Postavíme nemocnici prvé, protože máme zraněného chudáka. Takže to postavíme vedle kostela, co bude hodit. Že sem třeba. A postavíme i to vinařství, že jo. To je tohle z toho distillery. Můžu postavit třeba tady takhle. Kolik na to potřebujeme? 15 kamene, 34, to máme dost kamene. Co to, co jídlo? Jídlo, nějaký jídlo je, dřevo je. OK, toho je dost. Pohodě. U které bolí záda, mu musím moc poskytnout, aby se nám neomocnil, pane. To je pomůže. Dneska už je to lepší trošku. V noci jsem se super vyspal. Bylo paráda. Kolik je her, kde stavíš osadu, se rozprochvítal? Tak jo, těch her je spousta, každá je stejná, všechno je dokola furt to. A nejhorší na tom je, že na to je největší sledovanost vždycky na těchto těch hrách. Přitom je to furt dokola to stejný. Tohle je křížení na nějakého Banished a Foundation. Přitom obě ty hry to dělají líp. To, co dělají. Tohle zatím jako nevím, jestli tady je něco unikátního, jedinečného. Zatím jsem nevím. Jako Banished nemám, ok, nemám tak nahraný Banished, abych jako věděl nějak extra do hloubky o tom, ale... Tak, kliniku jsem postavil, výborně. Jsem tě předběhl. Ok, a takže už víme. Tam je otazník, ale... To byl teda hodně zbytečný efekt zvukový. A on se opakuje. A je pěkně hlasitý. Oh, wow. A je to předběžný přístup. Ještě se zopakuje? Jo, on se fakt opakuje, tak to je otravný. Tak, vy si můžete zvolit tady v té destilérce, to by ani... Ta hra mi... Ty vole, ok, ten tutoriál je dobrý místy a místy je absolutně jako what? Tady, ona mi to zadá jako postavit tu destilérku, ale už mi neřekne, jak se jako funguje. Možná v příštím tutoriálu, nebo říct, že v příštím, ok. Já si tady musíte vybrat ještě alkohol, vlastně... Z čeho to budete dělat, že jo? Z brambor, nemáme brambory, ale máme nějaký agáve, nevím, kde jsme vzali agáve, asi v lese rostlo tady. A vodu. Ale ten... Holy shit, ten efekt je fakt otravný. Tak zkusíme další tutoriál. Vidíme dneska, to bude tutoriálu, asi. Pokračujeme v té stejné vesnici? Nepokračujeme samozřejmě. To nikdy nepochopím ty tutoriály v tomhle. I když možná oni vám vždycky začnou, abyste měli přesně to, co potřebujete. Abyste to nemohli rozbít, ten tutoriál, tak. OK, technologie a obchod, tak. Mnoho materiálů vyžaduje technologie, které získáte nebo produkujete. OK. Mám postavit fishing dock. Pravděpodobně takhle asi. Tak. OK. Jasně. Takže rybářská chatka vyžaduje prkna. Hazard Michalis. Když je zase nějaká hra pro tebe. Jo, tak je to furt stejný dokola. Tyhle hry. Není to zatím ničím zajímavý.
Jako není to špatný, ale je to ani jako, jo, že bych, já nevím, jaký to má, ono to teďka to vyšlo, myslím, že. Už to hrál Sterak tohle, nebo? Má nulovou sledovanost. Že to nemá ani žádný ty, počkej, to je Settlement Survival. Survival.cz Kowaki Duck to hrál, ok. Ne. Jo, velmi kladné recenze, 171 hodnocení. Miliarda čínských recenzí, úžasný. Něco anglicky. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich finde dieses Spiel besser als Banished, dass es viel vielfältiger ist und auch viel mehr zu bieten hat. Wenn man mal einen Blick alleine auf die Ressourcen wirft, wie viele unterschiedliche es gibt. Ty vole, okay, tak nic. There is a good game that can evolve from this base, but right now... No jasně, no, to je přesně to, co si myslím. Ty vole, ta recenze, okej. Okay. Ani dotal nedoporučuje po 5 hodinách a že je to dobrá hra, ale že... která z tohohle základu může vzejít, ale v současné chvíli je potřeba prostě počkat, co přinese budoucnost. No tak ty vole, to je případ s dalšíma 100 hrama. Ve stejném stylu. 90 z nich se nedožije vydání ani přijde, že zůstanou v předběžném přístupu do konce svého života krátkého, anebo vyjdou, ale vzhledem tomu, že byli v předběžném přístupu rok nebo dva, tak už nikoho pak nezajímají, že jo. To je problém tohohle systému, který oni si zvolili. A jo, no tak člověk to chápe, potřebuje peníze na vývoj, no. Jsou nějací indie vývojáři, nebo kolikrát jeden, dva lidi třeba, nebo jo, minimum a dotujou to ze svýho. A jednoho krásného dne prostě peníze dojdou, tak ho musí vydat, no. Jo, ty vždycky mluvíš o nějaké hře a vždycky vypoukne Sterak. Co myslíš Age of Darkness? Jo, Myšáčku, měj se hezky, dobrou. Artu, vítej. Tyhle hry jsou strašně těžký na zvládnutí, protože tam vždycky bude nějaká kravina, která to bude rozbíjet a je těžký to vybalancovat, ty bugy a tyhle ty věci. Select construction in tech, sawmill. Jo, musíme postavit sawmill. Okay, počkej, prkna, potřebujeme, can be obtained directly by harvesting sawmill, musíme postavit pilu. Zvol konstrukce v technologii. A to je jako kde? T, okay. A já chci vidět to tlačítko, proč jít, kde to je. Oni mi říkají klávesový zkratky, to je skvělý, ale já chci vidět, kde to je jako... Tady je. Jo, jako kde to otevřu. To už mi neřekne, to je tohle? To si nezvykaj! Jo, Magnosy. Magnos s darovaným samým. Moc děkuju, Magnosy. Jo, no, se Starkem to je vtipný, no. My hrajeme až moc podobné hry, no, to je naprv. No, takže tady máme nějaký technologický strom, což je dobrý. Tohle mi třeba chybí ve Foundation. Nevím, jestli to tam plánuju, nebo tam, jako ono to tam něco takového je, ale to dost takový, tam sbíráte ty bodíky, že jo, a pak si odemykáte ty věci a jako takovýhle nějaký jako výzkumný klasický strom, to by bylo dobrý mít.
Tak, aktivuj. To je jako aktivovaný a už je to hotový. A je, to je... OK. Jich zase pole, říkám si, že... Tady nejde být bez sabu. Asi většinou ne, no. Ale na to, že mám 96 sabů a je tady 9 lidí, tak to je fakt zajímavý poměr. Píše plně, protože... Jo, vyškej, což je... Vyškej, svítí tohle, jo, tady. Okay. Tak, a postavíme tu pilu. Takhle v rámci jako toho těch menší, že tvá cesta za slávou odstaví Straga. Ne, to je u těch menších streamerů, který, jo, že já hraju taky podobný hry jako on, jo. A žádný jako větší streamer, jako, nebo v jeho, jo, kdybych bylo třeba 10 takovej, ok, dobrý, jo, kdybych hrál nějaký 3D střílečky, kompetitivní, jako nějaký Counter, Valorant, nebo PUBG, nebo Call of Duty, tak to máš před sebou prostě x velkých streamerů, takže jako ta konkurence tady je obrovská. Ale já hraju takovýhle jako indie, stavitelský, manažerský prostě hry, který mají specifický publikum, diváky, a není těch diváků jako tolik. Není moc kde brát, protože, co si budeme povídat, taky AAA hry velký mají mnohem větší záběr divácký než tohle. A problém je, že když hraju něco takového jako neznámého, tak na to nikdo jako novej úplně koukat nebude. Protože To mi ta hra už nevysvětlí. Nebo vlastně vysvětlí, let's wait. Jo, vysvětlí tady to je, okay. Protože o té hře samozřejmě neví, že jo. Jako prd lidí asi ví, že vyjde nějaký Settlement Survival nebo jo, co já vím. Takže jedinýho víceméně jako většinu lidí, který můžu očekávat, je lidi, kteří prostě už sledují ten kanál. Takže jako růst nula prd. A v momentě, kdy teda to začne hrát Starak, tak to je taková dvousečná zbraň, protože za A super, protože najednou mnohem víc lidí ví o té hře, takže ji jako budou hledat a budou se jako o ní zajímat a velká, jako část z nich bude hledat jako další nějaký třeba videa nebo něco, ale problém je, že většina z nich jako už ne, protože prostě to viděli, že jo. Bydlí v Německu, když ho potkám, promluvím do duše. By mě zajímalo, že když bydlí v Německu, jestli má tu streamovací licenci, nebo tam myslím, že musí mít nějakou takovou licenci, která je brutálně drahá. Víc prken. A můžeme pokácet nějaký dřevo. Máme dost dřeva? Máme dost dřeva. Kámen. Kámen, okay. Myslím, že jede na českou živnost. Okay. A už já koukal nějaký německý streamery, tak o tom občas mluvili. Co to je, ta lama tady? Ty bohu. Okay. Jako hra je to zajímavá, ona je docela levná ta hra, myslím, že vičky, kolik to stálo. Překvapila, jsem to kupoval, teda mi to neposílali, co jsem koupil. Settlement Survival. 11 euro, to je docela jako... Už mi to bylo včera zem. Jo, to je možný, no. To je asi pravděpodobný. 11 euro je jako... To je hezká cenovka. Ve slevě teďka 12,50 normálně, že jo. Koukám, že mají i nějaký jako biomy, řekněme, nebo něco. Kurňa, on může... Tady je zazoomovaný extrémně blízko, až mi vidí do ksichtů. A mně to nejde v té hře takhle zazoomovat. Tak nevím, co dělám špatně. Tak, co jsme dokončili, OK.
When the development of science and technology is slow. Development education can greatly improve the output of development experience. Eh? Okay. Já si ho koupil od Číně na CNC, tak ho teď stavím. Cože jsi skoupil? Co jsi skoupil, co stavíš? Odemkněte... Co mám odemknout? Technology Education... Education... Research Institute. Activate. Já si jdu odskočit. Obráběcí stroj. OK. Je takhle, že jsi koupil od Číny na CNC. Tak, je takhle. A co na něm budeš obrábět? Se za chvilku zpátky. Tak. Blíží se Vánoce, tak asi dárky, no mám k tomu laser, takže nějaký potisky. Teda za to bude fungovat, je to spíš taková hračka. Okay. Kurně, a tady si lidi pořizujou 3D tiskárny a ty rovnou obráběcí stroj, jo. A v Německu taky jen přechodný, mám to pojištění sociální práce na fest, ale hlavní adresu dávám. Včera bych nemusel mít v Německu. Vaši na auta, měl plnou zdravotní péči v okay. Člověk na to musí jít chytře. Evidentně. Tak, development of science, jo, to jsme, jo, já mám postavit ten research institute, ok. New research institute. Ten tutorial je takový zmatečný, že občas vám jako ukáže tady šipku a občas vám ji neukáže, jo? Že to je takový jako nekonzistentní ty věci. Dáme sem. Jako hra vypadá relativně pěkně, jako proč ne, že jo? Vypadá blbě, ale není to, kdo ví. Je to taková směska všech existujících survival těch strategií, nebo těch budovatelských strategií. Tady ta loď, to je ten obchodník, jo? Ne? Co to je? Jo, obchodní, loď obchodníka. Ta asi u mě nezastaví, když tady nemám možná přístav. Musím mít nějaký přístav. Já mi tady díky tomu dávám, jestli tam existuje práce, tak... Večer hodí to pár stovek euro. Tak si jo, to je krásný. Tak šup. New crop? Winter squash. Ježiš, to jsem teďka hledal, co je squash. Tykev, jo, tykev, ok. Len a ořech.
No, kaštan, evidentně, to je kaštan. Tak, to je postavený a co tady mám dělat? Počkej. Please unload it and open the service shortcut build institutions. Institutes? Bych mám postavit víc. Development point. Já mám development points, OK. Právě nevím, jako za co to odemykám ty věci, tak možná jeden bot je za... Nevím, to mi ta hra úplně nevysvětlila. No to jedno. OK. Počkej, to zpomalíme, to je nějaký moc rychlý. Už to nemůžu posunout, please. Jo, 3, ježiš, já jsem debil, 3 mám postavit, já myslím, že to je nějaká klávesová zkratka zase, ale to tady shortcut key 6, 3 mám postavit, oh, ok, moje chyba, tak jo, stavte, no, já to jsem mohl mít už ráno hotový, jak jsme řešli papíry na pracka, tak mi došlo, že už tu budu 7 rok, ty kráso, no, co pracek? Ale tak asi jako neplánujete zůstat, ne? Nebo? No asi ne, starý barák. Ta hra má docela pěknou stylizaci, vypadá to jednoduše hezky. Jako jo, vypadá to jednoduše, vypadá to docela hezky. Já nevím, na screenech mohli zazoomovat až úplně dolů. A to já nemůžu. Tak nevím, v čem je problém. Ale jako, není to ničím, jo? Jakože by to bylo... Nemá to nic svýho takového unikátního. Ale myslím, když vyšlo Banished, tak to bylo takový jako, že je to, jako musíš přežít, že jo, tak musíš ty lidi přežít, tak to bylo takový jako drsnější, taková budovatelská strategie, no nemilosrdnější, řekněme. Foundation třeba, tak ta má tu svoje unikát, ten svůj unikát v tom, jak se tam dělají přirozeně ty cesty, že jo. To je takový jako jedinečný, to jsem nikdy neviděl a tady mě trošku zklamalo, že jako cestu můžu dělat jo, jenom čtyřma jako, i když nevím, teď nad tím tak přemýšlím, že nevím, proč mě to jako zklamalo, když třeba v ANO je to stejný, že jo, tak to není jako zas tak jako zastaralá věc nebo jo, nepoužívaná věc, používají to i nový větší hry. A ne, z nějakého důvodu jsem myslel, že tady bude stavět nějak jako jinak, ale to je asi, to byl spíš můj předpoklad. To je jedno, no. Tak to je v pohodě, ty cesty asi. To je většině. Tak mám v Německu bydle včera, až dostavím prcek v pohodě. Ne, většině. Většině by jen žral, pokud to asi bude. Jo. Jo, tady jsou ty development, vlastně tady ten vývoj, jo, rozvoj. Více instituty, with multiple institutes, or institutes. To nevím, co tím myslej. Zisk těch rozvojových zkušeností bude mnohem rychlejší. Jestliže můžete použít papír nebo knížky, můžete vyvíjet mnohem rychleji. Nebo když můžete použít papír. Počkejme na institut, až nám dá další tu technologii nebo to nějaký to místo. Technologická ikona na horní části obrazovky ukazuje progres nebo postup v současném rozvoji nebo v současném tom rozvoji, v té rozvojové zkušenosti. Okay. Jenže na plno her se hezky dívá a s hraním je to horší. To asi jo, no. Jako to, takhle, co asi hraje tomuhle dokrát hodně, je ta cenovka, jako těch 11 euro, ty kráso, nebo 12,5, to je jako... To asi není jako zase tak, jo, upříklad, když kouknu na Foundation,
To je přes 20, myslím, že to je 30 dokonce. To je 30, ale jako zase Foundation, wow. Taky to má svoje a Foundation vypadalo zhnusně ze začátku, zvlášť to uživatelský prostředí, to teďka hodně zlepšili, to jako dost zlepšili. A jo, Foundation má ještě ty modulární stavby, to je taky dobrá věc. Že si můžeš vyloženě, že jo, chceš postavit třeba hrad nebo pevnost a tak tam postavíš nějakou základní budovu, na to napojíš věž, na to napojíš druhou věž, další budovu a tohle a nebo prostě a můžeš to hodně zkrášlovat. To Foundation je hodně nejenom o těch různých produkčních řetězcích a o tom, aby lidi byli spokojení, měli kde bydlet, měli co jíst a tak dále, ale taky si můžeš hezky postavit jako pěkný nějaký čtvrti a oblasti. To je fakt pěkný. No. Spíš to pochopit mechanika, která by tam čas. No, to je ono. Když máš na hranici a 4 hodiny týdně. No, to je 3 až 4 hodiny týdně, to je málo, no. Na takovýhle třeba mi přijde hry. To já mám víc, ale i tak mi přijde strašně jako plýtvání času věnovat ten čas takovýmhle hrám. No, ne zrovna takovýhle hře, ale podobným hrám, který vyžadují od tebe jako desítky a desítky hodin, ne listovky hodin, no, jak ty paradox hry. Proto se strašně zdráhám prostě se učit nějaký Crusader Kings nebo Hearts of Iron, protože to jsou hry na desítky a desítky hodin, jenom jako učení se a pak hraní, protože tím získá člověk zkušenosti a já jako tím bych zabral veškerý svůj volný čas na hraní a znám se, jak jsem přelétavej, takže investuju 20-30 hodin do takové hry a ani se ji v podstatě pořádně nenaučím, ale přestaneme bavit a najednou, nová hra, ok, zkusím tuhle. A pak už se k tamtou zase nevrátím a já prd, no. Proto jsem jednu dobu letos, myslím, že někdy v dubnu, nebo možná teďka vlastně v dubnu, jsem hrál hodně Battlefield a Battlefront, protože to jsou hry, které zapneš, hodinku, dvě hraješ v pohodě, užiješ si to, zastřibíš si, jo, a pak to zase vypneš a to mě bavilo. Jestliže se chceš smlouvat s obchodníkem, nebo jednat s obchodníkem, budeš potřebovat postavit přívoz a loď obchodníka zastaví přívozu, nebo prostě u přístavu asi bych to viděl. Jestliže nemáš dostatek stříbrných mincí, můžeš nastavit zboží. Jo, v podstatě můžeme mít ten barterový obchod, že oni surovina za surovina, nebo něco takového. OK, takže postavíme ferry tady. Počkej, ty vole, to je nějaký obrovský, kam to mám jako dát? Tady je řeka. Počkej, jak to je? Jo, aha, ono to má být, jo, už to chápu, počkej, otočit. OK, takhle, jo. To přece nemá být asi celý, jo, na tom. Tak já hraju hodně, když jsem v Německu po práci, mám spoustu času, když není matrš nebo počasí, sedím klidně celý víkend. No to jo, no, tak to je. No, jako jsou hry, kterých prostě strávíš 6, 8 hodin, 10 hodin, ani nevíš jak. A pak jsou hry, které prostě hraješ 2 hodiny a už mám blost, už jsem úplně jako hotovej, ne, z toho. A mám rozehrané, máš Skyrim, ajajajajaj. Jak to dohraj, tak ti čeká Zaklínač 3, Fallout 4. Tak ty hraješ samý takovýhle ty krásohry na dlouho. Zaklínač 3, to je nějakých 150 hodin, ne? Něco. Fallout 4 to není o nic kratší. No, možná když jdeš jenom ten hlavní příběh, tak asi to. Cyberpunk, jo. Ten jsem taky nedohrál. Red Dead Redemption 2 jsem nedohrál. Vystačil, kdybych si prošel ten příběh, horší je to hra. No, mám pár her, kde jsem atakoval i 1000 hodin a do toho, když vyjde nějaký to AAA. 1000 hodin. Jako Zaklínač stáhnout tak na 4 až 5 hodin.
Snad nejde, ne? Já nemám na žádný hře 1000 hodin, tyjo. Vypnout souboje příště. A tak to si zas připravíš o velkou část té hry, ne? Bannerlord jsem přemýšlel, že bych zahrál někdy v brzký době, ale bych chtěl spíš asi počkat na nějaký větší obsahový patch nebo update, aby to mělo nějaký smysl. Hrát tyhle hry, které vyšly a teď aktuálně nejsou jako v hledáčku většího množství hráčů, je takový jako... Ideálně to chci vždycky asi hrát v momentě, kdy se na to ty lidi budou jako chtít podívat, protože vyšlo něco nového, protože se to není zrychlený, jsem to zrychloval. Protože něco přidali. Já jsem se i přesvědčil, že tyhle ty jako velký hry ani hrát nemůžu jako sám. Zvlášť ty, které jako jsou příběhově hodně zatížený. Protože já když hraju sám, tak už jsem tak navyklý, že hraju a na něco koukám. A hry, jako které vyžadují moji plnou pozornost a potřebuji jako poslouchat třeba tam něco o příběh, dialogy a takové věci, tak ty jo... Ty přijde takový jako, že... divný, když mi tady nehraje nějaký seriál, nebo stream, nebo videa, nebo něco. Jsme těsně minuli toho obchodníka. Prčic, to budeme čekat jako takhle dlouho. Lidi chtějí nový domy. Počkej, já jsem tam blbě udělal cestu. Tak, continue. Stříbrná ruda... trvá, než je vyprodukována, jakmile máš stříbrnou rudu. Ta staré lží. víte. Můžete ji prodat za stříbrné mince v obchodě. Po odemknutí mincařství? Jak se to jmenuje? Mincovna. Mincařství. Mincovny. Ražebna. Podemknutí mincovny, mincovní technologie, můžete také přímo razit měnu pomocí, za pomocí těch stříbrných mincí, nebo mít měnu v podstatě za pomocí stříbrných mincí. Okay, takže to musíme odemknout, unlock and build a grocery store. Kde to může být? Trade asi. Okay. Akci rate. Tak, to je tady. Jo, že něco vám někde jako napoví. Některý, jo, prostě to, aha, to není nápověda, to je, že to je nová budova v tom. Okay. Tak, obchod, grocery store. To můžeme dát hnedka tady k přístavu, aby jako to měli u toho dobrý. Nebo mincovna tím můžu platit, no to je ono. MFS, to je co, Microsoft Flight Simulator, že asi Explain plus VCS, tak na každé minimálně 600 hodin, Jesus. A tak to není hraní, ne, tyhle, to tam sedneš do letadla, dáš si Praha New York a necháš to co 8 hodin, nebo jak dlouho to tam letět, že jo, na autopilota a pak akorát přistaneš. Stellarisa Total War Warhammer 2, něco kolem 300, díky tobě.
Nemáš za co. Rád jsem plýtval tím, že... A jak je to dobrý. Já tam mám taky nějak 300 na Warhammeru. No a ustále, když se blížím k 500. Tam jsem skoro na 500. Daisy a Ark, tam máš přes 1000. Jesus. Nějakou stovku na WoW. Jako na WoWku budu mít asi 1000, no. Ne, vlastně ne, na WoWku nemám 1000. Na WoWku mám 3500. Hodin. Já jsem to počítal nedávno. Jakmile vlastníte obchod, můžete nastavit předměty k prodeji. Je na paměti, že předmět musí být na skladě, abychom ho mohli připravit k prodeji. Což je škoda, že nemůžete připravit k prodeji věci, které jako, jo, až budu mít tohle, tak to prodej. Ne, mám tohle, tak to prodej. Škoda. Tak nic toho už. Fakt. No já půjdu ven, najdu tam nějaký šutr a izolepou ho přilepím k tomu ramenu. To je asi nejjednodušší tenhle způsob. Fakt že jo, no, najdu nějaký šutr, musíme najít nějaký šutr, až půjdeme se psama. Protože nevím, co jiného tam mám dát. Ten mikrofon, že jo, když je těžký, tak by měl tlačit to rameno dolů. Jenže ten mikrofon je lehký. Normální mikrofony jsou těžký, tenhle ten, vole, z nějakého důvodu ho blbci udělali z plastu, takže vole, lehkej. Takže když mám mikrofon třeba tady, tak při... Potřebuji nějaký závaží na to rameno tady někam. Na těle míst. Že já si půjdu ven, najdu šutr, přilepím to tam izolepou a bude. Rybářský olůvko. No, nebo no. Nebo vůbec nějaký závaží. Takový ty, jak si lidi omotávají kolem rukou a nohou, když chodí běhat, ne? Tak to by tam šlo. Protože je lepší fakt najít šuter někde. Jaký těžký šuter. Co je těžký? Co z šutru z kamene je nejtěžší? Kažula? Kdy tady najdu žulu, ty vole. Mramor. Jasně, musí být na skladě. OK. A se někdy hawker to work, prostě nějakou pozici tam máme přiřadit asi pracovník k tomu, kdy bude pracovat v tom obchodě a přinese zboží, které mají být prodány, jasně, a prodá je během návštěvy karavany. Ta lid tam furt sedí a co dělá jako? Prosím, specifikujte stříbrnou rudu nebo další prodávané na ty zásoby a počkejte na obchod, OK. Takže. Silver ore. Tohle sell items. OK. Přidat. Required amount for trade. Hned lepší dále, ne? Co? Narovnej se. Ne, já nemůžu se narovnat, mi bude záda a tady zkuhrám už dva dny, tři dny možná. Tam prostě pod lopatkou vystřeluje mi to do krku a do hlavy už, takže jako občas mi je úplně jako jo. Protože se furt hrbíš a to. Potřebuje množství k prodeji, a to mi neřekl, kolik to mám nastavit. Jak to mám vidět? Tohle musí vypnout. Vždycky, když kliknete na budovu, tak se tam furt dokola přehrává ten zvuk té budovy. To je otravný. Obchodníková loď přijela do přístavu, to byla tahle a ona zastavila tady, okej. Okay. Potřebné množství k obchodu. Potřebné množství k přežití. To je asi něco jako v tom, v ano 18, že nastavíte jako, že tam máte třeba 200 věcí a vy nastavíte jako ten ukazatel prodej to, co je nad 100. Takže 100 je to minimum, který potřebuješ k přežití a to, co je nad 100, to můžou prodat. Takže já když tady nastavím 100,
a required amount for trade a tady dám 100. Je to, tyhle, ano, mají tak jednoduchý systém, tohle taky zvýšně potřebné k přežití. Ano, to tady píšete. To. Items will stock levels below this number. Počkej, item with stock levels below this number will not be transported. Jo, předměty, které jsou pod tímto množstvím, nebudou transportovány do obchodní. OK. Do obchodní budou. You specify silver ore or other cell supplies and wait for this deal. Tak teď asi čekáme na deal. Kdo ti to zase předběhl? 18. Mluvím, nechci udělat masáž. Já bych potřeboval spíš masáž byla sobě nějakého námořníka. Když mu mladě dělal masáž, tak jsem to necítil. To je moc to. To bylo moc slabý. Ale co je výborný normálně, je tenhle golfový míček. A dáš si ho přesně na ten bod v těch zádech. A tlačíš si tím na ten bod, který je tam. To je naprosto super, hele. To pomáhá. To je jediný moment, když si takhle tam zatlačím tím golfovým míčkem, tak kdy jako je to v podstatě příjemný. A thajská masáž. By musel být nějaký velký thajec. Malá thajka, tyhle. Možná leda by se po mně prošla asi. Ale já masáže nemám rád, já nejsem ten typ, který by šel na masáž. S happy endem, no tak to. Já nejsem ten typ, který by chodil na masáž. Tak, počkáme na příjezd obchodníka. A co je tahle loď tady? Jaký zabagovaný asi byl. Nejlepší je smutný konec. A to je jaký smutný konec? No? To je, když se zeptáš, jestli bude šťastný konec a dostaneš facku, nebo? Jo. Je to na YouTube, stačí napsat smutný konec. Radši ne. Ještě by mi to dávalo nějaký divný doporučení pak. Jo, cyanide a happiness, ok. Už jsem taky neviděl roky, ty krásu. Takže, počkej, vypni tohle, co to je opravdu. Počkejme na příjezd obchodníka, nebo lodí obchodníka, která se pokusí o obchod. Lodi obchodníků nevozí stříbrné mince. Můžete použít pouze své vlastní stříbrné mince a předměty k výměně stejného zboží nebo ekvivalentního zboží s lodí obchodníka. Mají tam chyby v těch textech, ale tady chybí tečka. Tam byl překlep. A tak co, mě zajímalo, v jaký je to fázi, jaká je to verze té hry. Že jako, na jednu stranu to vypadá jako docela hezky, jako polish, jo, jakože to je dobrý, je to optimalizovaný v pohodě, nic, jako všechno fajn, nevím, co se tady množí ty alpaky. Já chovám já alpaky, nebo sílám, všichni tady tolik. Ale občas jako, jo, jsou tady chyby, prostě překlepy a tohle, vážně. Ale jinak jako dobrý, no. Mám přeměný přístup za ty peníze, to je krásný. Co lepší to být nemůže. Okay. Lodě obchodníka přivážejí náhodné zboží. Ta hmotnost zboží, která může být zakoupena, záleží na kladu toho přístavu a na kapacitě lodí obchodníka. Okay. Takže musíme čekat, až přijede ten obchodník a pokusí se udělat ten deal. Transaction.
Jo, a já si mám vybrat. Jo, teďka, aha, to musíme teďka udělat. Co já vím? Wow, tady je dost surovin, ty bláho. Nebo jako dost věcí, jako předmětů, produktů. Zdravotnické mydlo? To bude jako asi dezinfekční nějaký, ne? Který jako bude udržovat zdravější. No jasně, no. Se s tím můžou koupat občané a budou zdravější. Bandáže, medicine, já vím, třeba special medicine. To mám dělat. Jak se to dělá? Tohle už mi jako neřekne ta hra, ty vole, nebo nepopíše. Je tady, počkej, sell items, ok, silver ore. Počkej, no, co jsem klikl, že tam bylo něco jiného, jo, transakce, ok, transakce. Silver ore. A to už jsem udělal, ne? To a zase jinde asi, add. Ok, transaction. Jo, a teď si můžu vybrat, ok. Prostě není tlačítko jako max. Jo. Místo tohodle. Oh, můžu koupit víc než mají? Ne, počkej, unit price, aha, unit price. Jo, tady, jo, tohle je, oh, tohle je množství, ok. 100? Už nemůžu. Už to je dražší, ok. 50? 15? 15 nemůžu. Už nemůžu 15. Tohle nechápu. Mám starosti teďka. Se na ně vidět, teda aspoň si to myslím. Můžu to tam vepsat. A já vím, že to tam můžu vepsat, no to jo. Tak. Ale tak prostě jako tlačítko navíc. Nevadí. OK. Ale já nevím, on tam... Já jsem to asi nepochopil. Ballpark is to choose items of equal value. Jo, aha, já musím mít, OK. Takže já to musím dát za stovku v podstatě, aby to bylo. Jo. Jasně, OK. Tak v tom případě to chci jiný tlačítko. V tom případě to chci tlačítko. Nastavíte cenu. A chci tu tlačítko, který, když třeba vyberu tohle, tak abych zmáčkl tlačítko a bylo tady tolik věcí, takový množství toho produktu, kolik mi umožňuje ta cena, kterou jsem tam dal. Jo, to znamená, já teďka za 1000 peněz můžu nakoupit kolik toho? 75, něco takového? 70. Můžu nakoupit 66 toho můžu nakoupit. No tak abych tady klikl na tlačítko a boom, bylo tady rovnou těch 66, abych to takhle, jo, to bylo fajn. Nebo teda, kdybych tady neměl to uhlí, to je jedno, transaction, ok, cool. Taky, možná zbytečně komplikovat, no, jako, je to dobrý, že to můžeš vypsat a všechno. A to tlačítko by se hodilo. Exit. Ok, splnil jsem poslední tutorial, paráda. Dobrá, tak jo, ne, jako nebudu začínat novou hru, to když tak si necháme na někdy jindy, případně udělám nějaký YouTube video pravděpodobně spíš asi, možná to přijde i později, je to možný, a to jsou taky ty, to jako, to není, to jsou věci jako já, který tady vždycky jako se hnidopiším v tom, ale to není jako, že ta věc, když tam nebude tohle tlačítko, bude to nehratelný, že jo, ne, tohle to je v pohodě jako, ale je to takový ten quality of life improvement, jo, taky to vylepšení jako, že je to snadný, jo? Že prostě nemusím klikat, nemusím vypisovat, ale jenom zmáčknu. Jednou kliknu a je to. Mám maximum věcí, které můžu koupit za tu danou částku, kterou jsem si tam nastavil. No. Ne, Settlement Survival, jako buď to rozjedeme v nějakým dalším streamu tu novou kolonii,
Nebo udělám YouTube video, anebo počkám, až to bude hrát Sterak, aby to zajímalo víc lidí, že jo. Zase. Ale dneska už to, protože ty záda jsou tragický. No ale třeba teďka začnu hrát zase ten Age of Darkness, protože jak teďka hraje Sterak, tak zase to budou asi lidi zajímat a